Dobrodružný duch z Bilba vyprchával a už si vůbec nebyl tak jistý, že se ráno vypraví na nějakou cestu. Když už ležel v posteli, slyšel Torina, jak si sousední parádní ložníci pořád pobroukává. Tam k hoře povede, přes horstvo jež se v mlze hepne. Jdem do hlubin, kde vládne stín, pro svoje zlato ztracené. Bilbo usnul s těmihle slovy v uších a způsobilo mu to velice nepříjemné sny. Když se probudil, byl už dávno bílý den. Zdravím, Bilbo. Ty jsi tak těsně před 11. prosíš kosu? Co pak si nečetl náš dopis? Ale dobrý den, Gandalfe, rád vás vidím. Jaký dopis? O žádném dopise nevím. Co pak si ráno nečistil svoji krvou římsu? No, samozřejmě, že jsem ji nečistil, mám spoustu práce, Gandalfe. Kdyby jsi vyčistil, tak si tam náš dopis dávno našel. Jaký dopis? Na své krvové římse mám dopis? Kdyby si ráno vyčistil svoji krvou římsu, tak si tam našel náš dopis. Víš, ty si ráno tak hezky spinkal, tak se nám tě nechtělo budit. Ale víš, jakožto kouzelník ho samozřejmě zvládnu vyčarovat i sem. Na, podrž mi hůl. Tak, zde tvůj dopis. Kdo mi posílá ten dopis, Gandalfe? Thorin. Očekáváme váš osm v hospodě vzala na trakci odpolední, ale to už je za chvíli, Gandalfe. Jak to mám stihnout všechno? Já nejsem vůbec balený. Měl bys si pospíšit, Bilbo. No, tak to rychle. Woo!